pánové, chci, abyste se na tohleto dobře podívali. Když fotograf to nafotil, tak už byly mrtvoly dost poškozené. Ale vidíte, že zranění jsou zhruba stejná jako v tom předchozím případě. Podívejte se. Tohleto, když se dostalo do tisku, tak je problém, jak tohleto vyšetřit. Chci vědět, jak se může celá jednotka dostat do takovéhle situace a přitom jeden jediný člověk přežije, který hovoří o nějakých bíle zmalovaných lidech. Tato četa byla nalezena zde, což je po pikniku blíže než ta první četa, které se to stalo. To znamená, že musíme pročesat celé území odsud až sem. Musíte je najít a zlikvidovat za každou cenu. Kromě toho jsem byl ujištěn, že dostaneme podporu, jakmile